16. května v 17 hodin bude zahájena v Městském muzeu letecká výstava s podtitulem Tmavomodrý svět. Pod záštitou starosty města magistra Pavla Rinta je pořádána ke 100. výročí povýšení Kralup nad Vltavou na město a současně k významnému životnímu jubileu pana Antonína Strejčka, který výstavu připravuje. Tak výstava je věnovaná ke 100. výročí města Kralup nad Vltavou a já jako dlouholetý občan prostě se snažím taky přispět svým dílem k tomu. Protože mají dlouholetou leteckou tradici, i když vzhledem ke stavě kaučuku, teda jsme museli Kralupy opustit. A hostovali jsme nakladně na Mělníku a nakonec na Sezený, kde aeroklub Kralupy teda působí do dneška. Tak ta výstava letošně bude pojatá způsobem, že tam bude prostě něco, bude to od pravěku přes světový průkopník letectví, naše průkopník letectví, první světová válka, Masaryková letecká liga v Kralupech nad Vltavou, mezi období mezi válkami Mnichov, druhá světová válka, hlavně odboj našich lidí prostě ve druhé světové válce. Bude tam poválečný údobí našeho letectva a bude tam historie aeroklubu Kralupy nad Vltavou. Na vernisáži budou přítomní přední piloti, legendy československého válečného letectva v perutích RAF. A jsou pozváni i zástupci z realizačního týmu z filmu Tmavomodrý svět. Vernisáž letecké výstavy bude ve čtvrtek 16. května v 17 hodin a výstava pak potrvá až do 17. července.